Tak jo, tak se šeli? Jo. Skvělý. Tak jdeme na to. Já vás vítám u dnešní epizody podcastu 100 000 mil a dnešním hostem je Kahel Terpekl, nutriční specialista. Ahoj. Dobrý den, ahoj, díky za pozvání. Ty jsi bývalý profesionální cyklista, ale jsi ročník 99. Uh-huh. Tak proč bývalý, když jsi tak mladý? Ale já bych byl opatrný s tím jako profesionální, já jsem jezdil na kontinentální úrovni, kde teda jako už se jezdí pod smlouvou, máš z toho nějaký finanční příjem, jako uživilo mě to, ale zároveň přitom jsem dělal jako vždycky školu a výkonnostně asi už jsem cítil nějakou stagnaci, chtěl jsem se někam posunout v životě, tak jsem šel prostě po státnicích, se mi naskytla jako příležitost pracovat na Body Solution Clinic a vlastně jsem v tom viděl velký potenciál, začal mě to bavit, takže teď jako na full time se věnuju spíše tomu, té práci. A každopádně je hrozně těžký v cyklistice se nějak trošku jako probojovat do té prokontinentální, respektive worldtourové úrovně, což už jsou ty jako největší příčky. Pak pod tím je ta kontinentální, kde jsem teda závodil. A to se prostě z těch nás jako desítek prostě nějak jako výkonnostně asi lepších lidí, tak se to povede jako jednotkám a prostě jako už těch pět sezon jsem to zkoušel, nedařilo se to, takže už jsem si řekl, že nechci zase jako do 30 prostě na takovýhle úrovni jako asi se to asi nějak prostě jako stagnovat a chci se v tom životě ještě někam posunout. Chápu. A ty si mimo jiné loni si docela šlápnul do běhání. Teď máš půlmaraton 1.13, něco takového, maraton 2.38, takže předpokládám, že jsi měl jako výrazný základ z té cyklistiky. Jo, já myslím, že mám jako výkonnostní nějaký standard, přece jenom já jsem fakt posledních, jako sportu celý život, posledních těch 6 let jsem denně byl na tom kole, že jo, průměrně třeba 3-4 hodiny, takže já myslím, že tu nějakou aerobní kapacitu, ty vytrvalost prostě v sobě mám, jen jsem potřeboval, jak se říká, trošku obouchat ty nohy, trošku se jako biomechanicky přizpůsobit na ten běh a mě to jako vždycky bavilo běhání, jakýkoliv sporty, běžky, já jsem to vždycky hezky kombinoval s tou cyklistikou, no a teď vlastně to běhání, všichni dobře víme, tak je takový jako časově ekonomičtější pro mě k té práci, takže já se chodím večer po práci zaběhat, k tomu přilepím nějaký závody a docela, hlavně mě to baví a docela jako i ty časy jsou teď jako v klidu, no. Velmi v klidu. Našel jsi s tom náhradu jako za tu cyklistiku? To ne, já furt jako jezdím na kole, mě cyklistika baví. Já jako mimo kliniku tak dělám i na Eurosportu, dělám vlastně sportovního komentátora, takže i třeba i trošku jako profesně furt jsem tam interesovaný. Takže já furt cyklistice mám hrozně blízko, furt ní jako budu. A vlastně i profesně se mi to dost protíná, bych řekl, protože co se týče jako nutrice, výživy, nějaký sportovní fyziologie, tak pro mě jako svět vlastně cyklistiky docela inspirativní. A myslím, že pak jako, když přejdeme do toho běžeckého světa, tak i tomu běžeckému světu by mohl být třeba jako trošku inspirací ten svět té profesionální cyklistiky. To určitě. A ty máš vlastně v rámci toho, že teď máš teda ty časy, máš fakt takový dobrý, asi tam je, předpokládám, nějaký potenciál nějakého růstu, tak máš nějaký třeba ambice jako závodní? To asi nad tím jsem nikdy takhle nepřemýšlel. Zatím nepřemýšlel, jako když sám sebe jsem asi překvapil tím, jak to relativně jako jde teď nějak a že mě to hlavně baví. Ale necílím, jako, že bych chtěl teď nějak schazovat, protože já jsem nejsem úplně jako nějaký vytrvalost, nemám úplně maratonskou postavu, já jsem takový mezomorfní typ, jsem hodně docela osvalený. A jako vlastně nevím, jestli jsem na to úplně dobře stavěný. Na ten půlmaraton možná, ten maraton už je taková hrana, ale každopádně závodní ambice aktuálně asi jako moc nemám. Chci běhat co nejlíp, uvidíme, kam jako jsem schopný to posunout a vlastně v tom českém měřítku, na co to bude třeba stačit. Chápu. Jak jsi se dostal k tomu nutričnímu poradenství? Ty jsi to studoval a jako byla ta cesta prostě přirozená vlastně od té cyklistiky, od toho sportu, jo. Že tě to k tomu dovedlo? Bylo to přirozený, já jsem si ten obor vybral prostě, aby to bylo dobře pro mě jako časově skloubitelný, jinak mě to zajímalo. Ten obor jako takový se jmenoval výživový poradenství a sportovní diagnostika, takže to jako ještě kloubí takhle ty dvě věci a přímo mi to vlastně šlo dohromady ruku v ruce s tím sportem, co jsem celou dobu dělal během toho studia. Takže to jsem si, jako zajímalo mě to odjakživa výživa, protože ta souvislost je tam jako fakt velká nějak s tím sportovním výkonem, respektive s nějakým prostě výkonnostním vzestupem. Je to prostě oblast, kde si, když tomu jako nějak porozumíme, tak si můžeme hezky jako pomoct za nějaký docela malý effort. Takže mě to vždycky zajímalo, ten obor mě bavil, teď jako jsem vlastně státnicoval, ještě pokračuju vlastně, takže uvidíme. No.
Ono je to poměrně obsáhlá problematika, že jo, ty mimo jiné máš docela aktivní Instagram, kde přidáváš různý typy a tak. A je tam toho fakt strašně moc, já jsem to jako studoval před rozhovorem a fakt tam toho jako máš hodně. Jak se má vlastně jako kondiční běžec v těch všech informacích jako vyznat? Je to poměrně jako komplexní téma, který je potřeba nějak uchopit. Jasně. A pro toho kondičáka to může být jako poměrně složitý ze začátku. Jo, já zase myslím, že ten můj Instagram, tam nejsem zase tak nějak jako zásadně aktivní, ale snažím se tam dávat trošku jako stravitelnou formou ty informace. A jako člověk se v tom dokáže hezky ztratit, když třeba tím není úplně tou výživou kovaný, to je sice pravda. Myslím ale, že by se měl prostě každý na to aspoň trošku zaměřit, zkusit si nějaký základ, vlastně trošku si zanalyzovat, co v tom jídelníčku má, jestli se tam neopakují nějaké jako blbosti, udělat si třeba nějaký krevní rozbor. A ono to pak jako člověka jako někdy dožene, když přijde nějaký třeba nějaký zdravotní neduhy, tak vlastně hledá souvislosti s dečím a ono i někdy dospěje jako k té výživě. A měl by začít jako od začátku. Měl by začít nějakou nutriční analýzou, co v tom jídelníčku má, co se tam opakuje, co by tam asi tak jako ideálně nemělo být, kolik čeho jí, jak je to rozděleno makronutrienty, jakože tuky, sacharidy, bílkoviny, jaký tam má jako poměr, jestli to vlastně jako sedí k tomu jeho životnímu stylu, jestli tam jako zbytečně nemá něčeho moc. A tak podobně, je to fakt jako obsáhlý téma, ale každý by měl asi, říkám, začít od nějaký jako nutriční analýzy, což je jako vlastně přemýšlet nad tím, co, po čem v tom krámu sáhnu, co si vlastně kupuju, někdy si podívat taky na tu zadní etiketu, z čeho je to vlastně složený, a jít po těch zdrojích, jít pak po tom jídelníčku, prostě položku za položkou a nějak to pak třeba i implikovat i do toho jako běhu a sportu. A my se určitě k tomuhle všemu jako nějak dostaneme, ale zajímá mě, jaký jsou jako z tvojí zkušenosti, jaký jsou nejčastější chyby, které dělají ty lidi, kteří za tebou třeba přijdou, nebo se k tobě nějak dostanou s tím, že potřebují poradit v té stravě. Jestli tam vidíš nějaký vzorce chování, které se jako často opakují. Tak když jsme jako u běhání, tak teď je to častý jako dehydratace, obzvlášť třeba v letních měsících, tak mi přijde, že lidi prostě si jdou zaběhat do nějaký long, třeba hoďko a půl a vůbec vlastně jako nepijou, někdy si trošku cucnou něčeho a přiběhnou domů a mají ztrátu té hmotnosti prostě v řádu třeba řekněme jako 6%, když už je 4%, už je jako krajní nějaká hranice dehydratace, jako když už pak je fakt znatelný desítky procent, je to jako vědecky dokázaný, že na výkonu tratíš až jako desítky procent. Takže určitě dehydratace, prostě nějak si pojistit to, abych měl nějaký bidon, nějakou flašku s pitím během toho běhání, radši si někde zastavit na píce, jo, protože lidi rádi mají ten pocit toho, že se jako vyšťavili, ale to vlastně pro ten trénink jako není efektivní. Jo. Lepší je, když přiběhneš domů a jsi jako ready vlastně do toho druhého dne ještě do zbytku dne něco dělat, ne, že přiběhneš domů, lehneš na gauč a jako jsi rád. Jo. Spíš je dobrý prostě někde mít připravenou nějakou láhev s pitím. Takže ta dehydratace, to mě teď jako docela překvapilo, že hodně lidí na to jako nemyslí. Vlastně vnímám to, i když mám vlastní zkušenost se závodama, tak ty občerstvačky jako je tam to pití, ale většina lidí naprosto jako vezme ten klímek, většinu hrsne spíš jako na sebe, do sebe dostane kolik, tak jako maximálně 100 ml, takhle to udělají párkrát, jako napřímají sotva půl litr, ale to je vlastně v tom kontextu celého toho závodu, když se bavíme o půl maraton, tak je to furt jako hrozně málo. Jo, takže když se bavíme o běhání, tak si všímám, že ty běžci vůbec jako nejsou zvyklí pít. Já vím, že je to těžký, jo, přece jenom ta biomechanika toho sportu běhání, ty otřesy, je to prostě těžší, jo, jako to napřímat, než v té cyklistice, to je jasný. Ale chci to jako trénovat i z téhle perspektivy, jako ten běh trénovat i z pohledu nutrice, obzvlášť té hydratace, teda z mýho teď pohledu. A ještě něco kromě té hydratace? V tom obecném jako kontextu, tak vídám jako třeba, že prostě jí málo obecně, nebo rozdělení těch makronutrientů, že se bojí vlastně jako přijímat tolik sacharidů, kolik jim třeba doporučím, že to pak dohání jako v nějakém tuku spíš, který je samozřejmě energeticky jako náročnější. Takže většina ten jídelníček má být stavěný hodně jako na sacharidech, jo, až 65% rozložení toho jídelníčku atletického mělo by být tvořeno z těch sacharidů. Když to jako takhle někomu doporučím, tak si řekne, tyjo, to je jako hromada, to přece musím přibrat. Jo, přijde ale za 2 měsíce, má na váze úplně stejně a cítí se, že je na tom energeticky líp. Takže asi za mě jako to rozložení makronutrientů a to, že vlastně se bojí přijímat ten objem toho sacharidu, což je ale naprosto v pořádku v kontextu toho, kolik oni toho jako natrénou, ty atleti. Když se bavíme o nějaký jako
spíš už výkonnostní jako složce té atletiky. Nebavíme se samozřejmě o těch třeba, kteří jsou v ofisu, jdou si dvakrát týdně jako zaběhat, tam jsou ty nároky pak zase o něco jiný. Hmm. My se asi budeme jako primárně točit okolo lidí, kteří jsou spíš jako vášniví běžci, ale furt jako kondičáci. Tak nejsou to většinou lidi, kteří jako si jdou dvakrát týdně zaběhat, aby zhubili nebo něco, ale chodí třeba jako třikrát, čtyřikrát a chodí třeba i na nějaký závody, řeší výkon, ale většinou jsou to spíš jako kondičáci, tak jenom to upřesňuji, aby jsme se snažili točit jako okolo tyhle skupiny. Jsou nějaký potraviny, taky jako otázka trochu klišé, jo, ale vím jasně, že prostě nějaký smažený a průmyslově zpracovaný potraviny a tak dále. A jsou nějaký jako potraviny konkrétně, které tě napadnou, že jsou fakt jako nevhodný pro tenhle typ jako sportovce? Tak jak jsi říkal, vysoce průmyslově zpracované potraviny, většinou jako když vidíme v obchodě něco v obalu, co má nastavenou fakt dlouhou trvanlivost, přečteme si tam jako tu chemickou laboratoř zezadu, tak to samozřejmě nejsou vhodné potraviny, když mám být takhle obecnej, ale konkrétně, když se budeme bavit, tak to jsou, já bych to jako takhle nerad úplně specifikoval na jednotlivé potraviny, spíš jako v tom obecném kontextu jsou to potraviny, které ti prostě vyhazují třeba tu křivku krevní jako glykémie, jo, co ti tvoří ty spajky, jsou to prostě jednoduchý cukry někdy v tom jídelníčku, jo, jsou takový ty čokolády, prostě palmový tuk a tak podobně, takový ty jako vlastně, nevím, fakt sladkosti, mila, tatranky a tak podobně, to by v tom sportovním jídelníčku vůbec nemělo být. Je to taky alkohol samozřejmě, jakožto složka jako toho jídelníčku, tak v tom sportovním, atletickém, tak by měl být jako hodně redukovaný, protože nic moc z toho ten daný atlet nemá. Takže jako takový ty hodně průmyslově zpracovaný sladkosti, potom bych jako šel dál od toho spíš. A pak samozřejmě jako složka alkohol, no to jsou asi takový dvě nejčastější neduhy, co tam ty sportovci třeba mívají, ač mi to jako neradi přiznávají, tak jako stejně se tam vždycky nějak tak objeví. Hmm, což u nás je ještě o to větší problém, že jsme jo. Pivařská země, že jo? No to. A to jsem si vždycky říkal, že jako člověk je schopný vypít fakt jako za ten večer těch 10 piv a to je vlastně 5 litrů jako piva do toho žaludku během pár hodin. To je úplně šílený, jako ta představa, co to s tím tělem musí udělat. No, a ono tě to jako paradoxně ještě dehydratuje, protože jako o to víc, že chodíš potom, že ho na záchod, tak to je blokace antidiuretického jako hormonu, takže i pro tu regeneraci z nějakého pohledu je to vyloženě jako špatně, no. Je to kaloricky docela taky náročný, ten alkohol je samostatný energetický zdroj, docela bohatý a moc nic z toho jako nemáš, jo. Takže ten alkohol fakt, jako nechci tady hrát na nějakého abstinenta, já mám taky jako samozřejmě rád si zajdu na pivo teď jako někdy v létě, potom běhání a tak podobně, ale v tom kontextu ještě České republiky, tak je to zvlášť jako docela alarmující s těma číslama. A platí teda to, co se jako vždycky se to říkalo, prostě jako všeho s mírou, že teda jako tak to jedno, dvě piva třeba jako občas si dáte jako v pohodě, že by to nemělo mít žádný zásadní vliv na to tělo. To už je jako vyvrácený, jo. Já vím, že jako lidi si takhle snaží hledat nějaký jako skulinky, že jako sklenička vína, zlepší mi to jako cirkulaci krve, krevní oběh a tak podobně, ale to je prostě všechno už jako přežitý a ty vědecké studie, ty poznatky prostě ukazují spíš tu negativní část. Teď to jako hezky rozebírají třeba kluci z Institutu moderní výživy, mají na tom vlastně celý téma, tak to doporučuji třeba si poslechnout vlastně o téma alkoholu, mají hodinu a půl podcast. A kde vlastně i tyhle ty jako studie tam rozebírají a vlastně všechny tyhle ty jako mýty ohledně alkoholu vyvrací. A i víno? Je to tak, no. Fakt, jo. Jakože sklenička vína. Já jsem teda abstinent, mě to je jedno, a myslím, že spousta diváků teď dává dislike. Jako. Já zase vůbec jako nechci, já si nechci rád na abstinenty, já si fakt taky rád dám víno. A samozřejmě je to jako nějaká taky společenská věc, je to, musíme si to jako taky užít, že jo? Já vůbec nechci jako zastávat nějaký radikální názory, že tohle kompletně ostřihávat, jako vůbec jako nepít, jo, ale když je to tam pak denně a člověk vypije jako sedmičku vína, tak nemůže očekávat, že se někam bude posouvat a v nějakém dlouhodobém kontextu, jako že bude asi zdravý, to bohužel jako ne, no. Bylo by to hezký, ale. Bylo by to hezký, a tak to bohužel jako nefunguje. No. Pojďme k těm makroživinám, o kterých jsme se bavili. Já vím, že to je jako extrémně složitá problematika, takže samozřejmě jako chci, abyste to vysvětlil jenom tak jakoby laicky, to, co je vlastně jako nezbytně nutné. Jaký je zastoupení, a teď zase budeme držet těch běžců, jaký je zastoupení těch jednotlivých živin vlastně v
tom jídelníčku pro toho běžce a jak je vlastně zásadní ty sacharidy, tuky a potom ty bílkoviny, které u těch běžců jsou jakoby tak trošku bokem. Hmm. Tak jak jsem říkal, primárně energetické zdroje jako sacharid, glukóza, tak ač někdy prostě teď v dnešní době, kdy se jako dostávají třeba nějaký keto diety, low carb, tak pro ty atlety, v kontextu atlety, když se bavíme, tak je to z mýho pohledu i nějak jako zobecněnýho, tak je to fakt neefektivní pro to tělo. Takže sacharid by měl v tom jídelníčku procentuálně kaloricky tvořit jako až 60% příjmu nějakého energetického. Jo, to znamená přílohy věci, těstoviny, rýže, luštěniny, pečivo, nějaký celozrnný prostě věci, tak to by mělo být až 60% v tom jídelníčku. A bramory? Taky, samozřejmě, jo. To jsou prostě veškeré tyhle ty přílohy věci. Pak bílkovina, tuk, tak energeticky to už mělo být tak 1:1. My většinou jako vypočítáváme nějaký doporučený příjem bílkoviny, zase podle nějakého toho denního režimu. Před každým tímhle tím jako výpočtem tak se stanovuje podrobná anamnéza každého toho klienta, vlastně koukne se na jeho práci, na jeho tréninkový režim, jak on to vlastně má, jestli nemá nějakou nesnášelivost. Ale obecně ty bílkoviny, tak dejme tomu, když se bavíme teda o těch jako hobby sportovcích, tak se to může každý jednoduše vypočítat. Mělo být tak 1,6 až 2 gramy na kilogram tělesné hmotnosti za den. Jo, takže taky vidíme hodně jako trend, že prostě lidi teď v té marketingové záplavě, když jako přijdeme do obchodu a vlastně na každém druhém produktu je napsáno protein, aby se to líp prodávalo, protože každý má zafixovaný jako protein zdraví, tak ono to taky, když si podíváte na tu etiketu, kolik vlastně tam toho proteinu je, tak to není žádný úplně extra vývar. Každopádně, a to jsem se jako chtěl říct, že někdy máme taky tendenci jako trošku přestřelovat s těma gramážema toho proteinu na úkor třeba těch sacharidů, což je energeticky jako neefektivní. Jo, fakt s citem s těma bílkovinama, když při mých, nevím, 70 kilech, tak mi bude stačit při mým tréninkovém režimu nějakých 120-130 gramů prostě bílkoviny pro udržení jako svalové hmoty. I když mám třeba náročnější tréninkově jako tréninky, tak když jsou jako fyzicky náročnější, tak takováhle gramáž toho té bílkoviny prostě bude jako bohatě stačit. Jo, spíš prostě přidávat na těch sacharidech a tuky měl by být prostě převažovat ty zdravý tuky, avokádo, ořechy, řepkovej, olivový olej, to jsou prostě věci, které tam mají takhle být. Takže jako vídám prostě, že ještě jedno to opakuju, že lidi zbytečně se bojí sacharidů, to je furt vlastně furt jedno a to samý, a pak někdy se jako mají tendenci připojovat bílkovinama, no a špatný zdroje tuků, to jsou jako špatný, jo. Zase nechci úplně, aby si to lidi odstřihávali totálně z toho jídelníčku, ale v kontextu zdraví není úplně dobrý mít tam ty živočišní tuky, jako aby převažily nad těma rostlinnýma. A když se bavíme konkrétně, aby tam fakt bylo to avokádo, ořech a nebo řepkový olivový olej. A to, jako to, že se lidi bojí těch sacharidů, je to jako spojený s tím, že jako ta laická veřejnost si často spojuje sacharidy vlastně s cukrama, jo, a považuje to za cukry a vlastně za nezdravý, protože cukry samé o sobě jako nezdraví jsou, že jo. Ale vlastně sacharidy. To taky jako bacha, tohle je jako taková neúplně ideální formace. Tak to si zrovna rád poslechnu, jestli ne, tak každý jako to prostě cukr, každý zase máme zafixovaný ten bílý řepkový, jako řepný cukr, že to je jako nezdravý, ale to je vlastně jako proč, no, je vlastně ten cukr je prakticky jako stejný jako ten třtinový, pak jako med, je to glukóza, fruktóza, je to zdroj sacharidu. A nerad zase takhle úplně vylučovat prostě bílej cukr. Zase je to v nějakém kontextu, když se budeme bavit víc třeba o té glykemické stabilitě, tak je dobrý, aby ty věci byly komplexní, aby tam nebyl jenom samostatně ten cukr, aby na něj byla navázána nějaká jako bílkovina, aby nám to nehýbalo s tou glykemií jako na horský dráze. Jo, ale to pak jako odbočuju trošku jinam, vy už jste tady otevírali vlastně téma jako glykemické stability, což i my jako řešíme na klinice, ale já nemám vlastně jako rád, když někdo jako automaticky vyřazuje jako bílej cukr. Samozřejmě v nějaký jako nezdravý míře, tak jasně, že ti nebude zdravý, ale že by si někdo měl bát jako osladit čaj, to určitě ne. Jo. Takže zase jako vyhybat se extrému. Jo, přesně, no. Ale zase jako fakt říkat, že bílej cukr to už, že jako nezdravý, to vlastně tak je vlastně za mě docela blbost. Zajímavý. A my se k tomu dostaneme k tomu glykemickému indexu, protože to je taky jako tady téma u nás. Ale teď se chci zeptat ještě na ty mikroživiny, protože makroživiny jsme jako probrali a teď jako spousta běžců taky tápe v tom, zvlášť ty kondičáci, jako jestli by měli
doplňovat nějaký takový ty jako minerály, vitamíny, jako neby nad rámec toho, co mají z té stravy, jestli jsou třeba účinný, často se jako řeší, jestli právě ty minerály třeba ve formě jako tabletek, jestli vůbec jako mají ten účinek, že se snad vstřebává nějakých 5% a to jako střílím od boku, jenom tak říkám, co tak vidím, že trochu v, jako v té bublině je, tak jenom, no, že z těch tabletek se to úplně jako dobře nestřebává, okay. Nebo právě se na to ptám, jakoby, jestli by si doporučil kondičákovi vůbec jakoby doplňovat doplňkama stravy nějaký minerály, vitaminy. Jo. Určitě, jako konečným běžcům, sportovcům, tak myslím, že by tam měla být nějaká esenciální prostě suplementace, nějaká základní. Když jsme o těch mikronutrientech nebo obecně o té suplementaci, jo, tak měl by tam mít podle mě nějaký magnésko, ideálně forma třeba bisglycinátu na večer pro uklidnění, doplnění takhle těch prostě minerálů, který se prostě ztrácejí velké množství, když se člověk potí při tom běhání. Samozřejmě nějaký elektrolyty, to by mělo přicházet v té během té sportovní aktivity, takže neběhat na vodu, běhat na jontový nápoje, to říkám jako furt, ale furt zatím stojím, jako obzvlášť teď v létě, nevybíhat prostě na vodu, mít tam vždycky nějaký jonťák, nějaký elektrolyt, takže to určitě jako elektrolyty z té sportovní suplementace, takže magnésko, elektrolyty, jontový nápoje, nějaký protein bych tam měl, ideálně syrovátkovej, jo, aby prostě tohle jako z pohledu strovitelnosti té bílkoviny, to je prostě syrovátkový protein, je úplně jako špička, takže syrovátkový protein bych tam měl určitě v rámci nějaký regenerace. Pak přes zimní měsíce, teď jako je otázka, ale u sportovců to může být i přes léto, tak určitě nějaká D3, K2, tohle jsou ty vitamíny, co bych tam taky určitě rád viděl a obecně to doporučujem. My na klinice máme jako možnost vlastně vyšetření biochemie, takže to je jako super, že když tam přijde nějaký klient na nějakou třeba vstupní výživový jako poradenství, tak může, má dispozici prostě udělat si odběr krve, kde my jako ledacos vidíme nějaký deficitní, jako třeba případně prvky, takže i pak na základě tohohle to můžeme blíž ladit. A vydáme hodně často to deficitní Dčko, takže Dčko doporučujem taky vlastně skoro furt. Omega-3, Dčko, magnésko, elektrolyty, no pak je taky otázka nějakého jako železa suplementace, železo s Cčkem, ale to se zase jako ukáže spíš na té biochemii. Když má někdo fakt zvýšený fyzický nároky, tak většinou se doporučuje i nějaký C-čko. Stačí jako suplementovat, případně i jako na předpis. A to je vlastně nějaký ten takový ten base, jo. Pak zase je spoustu jako produktů, který třeba za mě takový jako smysl nedávají. Takže zase ne, abyste měli prostě plnou poličku nějakých jako nějakých krabiček, o kterých ani nevíte vlastně jako co znamenají, ale z dobrý vůle to prostě jako sypete. Ono ve finále stačí jako málo věcí v těch jako suplementech a spousta věcí, když nemáte nějaký jako omezení, tak se dá nahnat v tom jídelníčku úplně jednoduše. Jo, většinou, když má člověk vyvážený jídelníček a na ničem se jako nelimituje, tak naprostou většinu dožene i v tom jako jídelníčku. Pak teda ale jsou tam prvky jako D3, K2, magnésko, který je jako dobrý suplementovat určitě. No a z hlediska té vstřebatelnosti, tak jako by ty pilulky jsou jo. Jako v pohodě? Jo, já jako myslím, že určitě jo, ta vstřebatelnost těch elektrolytů v těch jatových nápojích je úplně jako super, takhle procentuálně teda nevím, jak to je, ale nějakých 5% to teda jako to s tím jsem se ještě jako nesetkal. Úplně s tímhletím jako tvrzení, ale myslím, že tam ta střebatelnost je úplně v klidu. Takže všechno z jonťáku? Jo. Nebo, protože jako některý... Jako se o tom tréninku samotném? No vlastně jako byt globálně nějaký doplňování jako minerálu, že třeba lidi skupí nějaký prostě jaký ten mix jako, kde je hořčík, zinek, vápník a zobolok, prostě jako vždycky vyloženě prášky, polikají. To musíme, jako, to se případně jde pak jako po jako suplement od suplementu, má každou svoji jako nejstřebatelnější jako nějakou formu u toho Cčka, jako střebatelnost třeba je to lipofilní, jo. Lipofilní Cčko, u toho magnéska je třeba mít ten bisglycinát, jak jsem říkal, ale to jsou prostě už pak takový detaily. Je dobrý vždycky kontrolovat i to složení, většinou jako když pojete do supermarketu a vezmete si tam u pokladny jako nějaký Cčko nebo magnésko, tak jako ta vstřebatelnost určitě nebude taková, když pak si někam půjdete trošku, jako zabřednete do těch vod a jdete prostě nějaký specializovaný e-shop a tam si to koupíte za nějakou sice větší cenu, ale ta vstřebatelnost je o jako mnohem jako vyšší. Takže zase v tomhle je to pravda, jestli na to narážíme, když jako máme nějaký třeba fakt jako šumáky v obchodě, tak tam ta vstřebatelnost a většinou ty formy
jsou jako hodně neefektivní a tam ta vstřebatelnost bude takhle jako nízká. Takže zase doporučuji spíš po kvalitě jako dražší. V tomhle jako segmentu se fakt vyplatí trošku jako si najít něco dražšího, a protože ta vstřebatelnost je tam potom násobně vyšší než pak nějaký takhle jako tablety u té kasy v obchodě. Hmm, OK. Já bych se ještě chtěl na chvíli vrátit k té hydrataci. Mm-hmm. Co se vlastně jako děje s tělem toho běžce, když má nedostatek té vody? Co tam vlastně vzniká v tom těle za problém? Tak ztrácí prostě ty elektrolyty v tím jako potem, sodík, draslík a vlastně ten samotný svalový zruch, ta kontrakce, tak je jako na tom přímo závislá. Když vlastně dochází k té dehydrataci, tak o to pak špatná jako kognitivní funkce, i vůbec ta svalová funkce, o to horší je. Pak dochází jako ke křečím, nějaký malátnosti a tak podobně, vysoký jako pokles té výkonnosti. A tam jako je to fyziologicky asi jako náročnější, ale obecně prostě bude vám špatně se vám poběží, budete se trošku motat, moc o sobě nebudete vědět. Každý jsme si jako tímhletím stavem jako prošli, ale fyziologicky funguje tak, že prostě ta kontrakce i ten jako nějaký svalový prostě ten vzruch, tak je přímo závislá na těch elektrolytech, jako je sodík a draslík, kterými prostě ztrácíme tím potem a je potřeba je průběžně doplňovat. My už jsme naťukli nějaký diety. Ty jsi říkal, že ty low carb různý, že jsou jako spíš neefektivní. Je nějaká dieta, kterou bys jako doporučil, kterou máte jako pozitivní zkušenost? No spíš jako high carb teda, upřímně, když jsme v kontextu toho sportovního výkonu, nějaký carb loading, tak to není jako vyloženě dieta, ale je to, když se bavíme teda, pokud nás teda poslouchají běžci, chystají se nějaký závod, tak určitě dva dny předem před tou akcí by mělo docházet k navýšení prostě příjmu toho sacharidu až nějakých třeba 10 gramů na kilogram tělesné hmotnosti, což je fakt relativně jako raketa, když se člověk přepočítá. Ale je dobrý prostě nasytit takhle ten objem toho svého glykogenu. I vlastně je dokázaný, že ten objem toho svého glykogenu může jít jako nahoru až o 100%. Jo, takže fakt je to efektivní metoda. Vlastně dělají to každý vrcholový sportovci, že dva dny před tou vrcholovou akcí jí o to víc ještě těstoviny, o to víc rýže. Trošku si uberou na tom tuku, na té bílkovině, aby zase kaloricky nebyly v nějakém totálním nadbytku. Ale ten carb loading je určitě nejlepší, jako nejefektivnější metoda, jak se připravit na ten nějaký inkriminovaný sportovní výkon, kde chcete jako podat fakt špičkový výkon. Je dobrý si to vyzkoušet, někomu to může udělat jako špatně, ještě obzvlášť jako u žen, protože tam je jiná taky trošku ta metabolická cesta, tak třeba u žen ten carb loading může fungovat trošku jako náročněji, ale je obecně dobrý to zkusit, protože někomu taková jako vyšší dávka toho sacharidu nemusí úplně dělat dobře. No a pak jsou ještě jako extrémní varianty toho carb loadingu, že myslím, že tím je známý Peťa Pechek, jako běžec, že jakoby vysadí cukr úplně na nějakou dobu a potom právě jakoby zařadí jako vlastně extrémní dávky toho cukru, tak máš i s tímhle zkušenosti s takovýma těma jako extrémnějšíma cestama? Upřímně nemám, jako zastával se tenhle ten model, že se vlastně úplně osekal cukr na minimum, pak se naopak jako totálně navýšil, ale my spíš jako jdeme tou cestou, že dáváme standardní dávky cukru a pak z toho ještě navýšíme, jo, protože je to pro ten organismus lepší a ten efekt zdá se jako být jako obdobný. Takže jdeme spíš touhletou méně invazivní cestou, aby neriskujeme to u těch lidí, aby jim pak jako nebylo nějak fakt jako špatně z toho. No. Je to všechno o zkušenosti, není dobrý jako tohle si dávat v týdnu před závodem, tohle si zkusit jako na první dobu, jestli mi to zafunguje. Je to o tom zkusit si to i v tom tréninku samotném. Ty pomáháš se stravou Patriku Emhrovi? Nebo ten nás vlastně propojil? Jo, myslím. Jaký je rozdíl z tvého pohledu mezi jako ve stravování mezi jako profesionálním běžcem a tím hobíkem? Jak se to liší? Ne, zase tak jako zásadní bych řekl, tam je to spíš o tom kalorickém množství, protože přece jenom, když jsme u toho Patrika, tak on ten objem těch tréninků bude mít jako samozřejmě o dost vyšší než hobík, takže je to nějakým o tom kalorickém množství. A je to pak o tom, že takovýhle prostě už lidi, co o to mají fakt jako zájem, tak jsou schopní si udělat tu biochemku, udělat si ten krevní rozbor, jít detailně po těch jako mikronutrientech, doporučujeme přímo jako nějakou suplementaci, jim šitou na míru, pak i nějaký sportovní doplňky. U nich je třeba dobrý, že oni mají i
v tom samotném závodě možnost třeba toho profesionálního stolečku, kde můžou mít jako svý bidony a svůj prostě jako feeding, takže tam se pak dělá i líp ta závodní jako nějaká doporučení do toho závodu. A třeba se tam kontrolují různý markery, hlavně jako v tréninku. Jo, že děláme různý třeba ty hydratační protokoly, kde se člověk zváží před po tréninku, koukneme na tu jako hydrataci, jestli to tam bylo optimální, jestli ještě přidat, a zkouší se tyhle ty věci. Pak v tom samotném závodě se snažíme to přenést a má tam prostě třeba lidi k té trati, kterýmu jako jsou schopný podat ty množství, co máme naměřený v tréninku, že by jako měl napít nebo by měl najíst. Hmm. A co veganská strava jako při běhání? Protože běžci, kteří čtou běžeckou literaturu, jak budou znát Scotta Jurecka, Richa Rolla a další jako ultramaratonce, kteří dokázali na veganské stravě jako zaběhnout neuvěřitelné výkony. Jasně. Ale zároveň jako mi přijde, že je tak běžecká obec je dost jako skeptická vůči tomu, jestli se vůbec dají jako na veganské stravě podávat nějaké jako výkony. Tak jak to je? Potřebuje člověk maso? No. Potřebuje, ne jako úplně nezbytně, dá se to dohnat právě různýma cestama. V tom veganství je to zvlášť pak náročný, prostě dohánět ty deficitní prostě mikronutrienty, specificky u toho veganství, tak je třeba jasná B12, že jo. Ale je to pak zase o té prostě nutriční intervenci, že se tam musí nahradit ty věci, no, které tím masem bohužel jako jsou někdy jako špatně sehnatelný, jo, i z pohledu těch jako suplementů. Třeba ten veganský protein má vlastně o dost horší to aminoscore, jako digestibility, tak ten veganský protein oproti třeba tomu syrovátkovýmu, tak je o poznání jako horší a méně jako efektivní. Jo, z pohledu nějakého toho aminokyselného složení a vlastně vstřebatelnosti, resyntéze pak toho proteinu, tak je to náročnější, dá se to, a není to tak jako, jak zase bylo jako spousta vlastně seriálů, že buďte vegani, to vůbec, jako to je prostě zase trend, je to jako hodně velký marketing, a už se u toho taky pomalu jako odstupuje. Jo, že lidi, pokud nemusí, tak já bych to určitě nedoporučoval do té sportovní sféry, pokud vlastně nemusí, nemají vůči tomu nějaké, ať vlastní nebo obecné jako přesvědčení, tak prostě pro to tělo je to jako efektivnější nějaká, nějaká jako smíšená standardní strava. Jaký jsou nejčastější mýty ve výživě? těch je strašně moc. Teď vlastně ani nevím, s čím se tak nejčastěji setkávám. Mám to i na tom Instagramu, vlastně na začátku jsem tam nějaký jako zmiňoval, že třeba kafe s mlíkem, že je karcinogenní, tak to mě taky jako docela baví, to je samozřejmě blbost. Že právě jako suplementy nefungují, to taky jako blbost, že je to všechno marketing, to je taky blbost, jo. Musí člověk se v tom vyznat v té džungli, ale ono to jako fakt má smysl, zvlášť ten segment té sportovní výživy, tak to má jako sakra smysl. Jo, ty výrobci z toho netahají z klobouku, je to o tom vybírat, ale nějaký ty věci určitě mají smysl. Tak třeba jako obecně spalovače tuku, tak to mi přijde jako největší teď jako bullshit. Tak jako dlouhodobě, že lidi si myslí, že si prostě dají ten jako spalovač a že si budou jako zabíhat na 10-15 minut a že to udělá nějaký zázrak, že jako budu mít za měsíc prostě pneumatiku dole, ale tak to bohužel jako nefunguje. Mnohem efektivnější je, když se kousnou a proběhnou se o nějakých 20 minut díl, třeba jako nízký intenzitě, ale prostě spalovač je obecně ten segment, to vždycky jako žasnu, jak je vlastně rozšířený, jak je to ten marketing tak jako skvěle podchycený, ale vlastně ten efekt tam vůbec není jako dokázaný nějaký zásadní. Předpokládám, že tím, jak je výživa prostě fakt komplexní problematika, že se furt objevují nějaký nový studie, který vlastně třeba vyvracejí něco, co jste si vy jako odborníci mysleli, a je to vlastně už vyvrácen nějakou jako novou modernější studií. Tak mě napadá, jestli teď v poslední době třeba bylo něco, co se vlastně v tomhle ohledu změnilo, nebo nějaký jako překvapivý zjištění, ke kterému jste došli. Vím, že se nějak bojovalo s vajíčkama a s tím, jestli vajíčka jsou nebo nejsou prospěšný. Mám pocit, že v posledních letech to tak jako bylo na takových vlnách, že jako chvíli se říkalo, že jako hodně zvyšují cholesterol, že by je člověk neměl jíst, a pak naopak se říkalo, že zase jsou zdraví. Přesně, tak jestli je něco takového, jako co se teď objevilo nově, že vás to třeba překvapilo jako. Vyloženě, jakože mě něco takhle teď zasáhlo, to ne. Jo. Já se zaměřuji hodně na tu sportovní výživu, musím říct, jako je na tu sportovní fyziologii. Vlastně v práci řešíme to, že my jako testujeme, pak doporučujeme věci a jako
evidence-based jako věci tam vlastně jsou teď dokázané relativně dlouho. Furt se budou nový jako produkty, třeba jako ketony nebo nějaký buffery jako laktátový, tak to jsou třeba zajímavé zjištění, ale že by se vyvraceli nějaký starý mýty, teď jako mě nic vlastně moc nenapadá. My jsme to naťukli, já se chci dostat ke knížce Pravda o cukru, kterou určitě znáš jako tady byla hodně téma, hodněkrát jsme to už řešili a vlastně v té knížce jako vlastně ve stručnosti radí, že by si sportovec měl měřit nějakým způsobem jakoby cukr a vyhýbat se tomu, aby tam měl ty píky vlastně. Tak mě zajímá, jak se na to díváš ty na tohle a jestli to má smysl, aby si sportovec měřil cukr, protože jsem se setkal vlastně jako s opačným názorem i u nutričních specialistů. Jo, že to mě jako zajímá ten opačný názor. Že u zdravých lidí měřit cukr, že vlastně k tomu není důvod. Tak mě zajímá tvůj pohled na to. Přijím, že to je jaký kontroverzní téma trochu. Jo, nevím, jestli to kontroverzní, tenhle mě docela jako zajímá ten opačný názor, protože já v tom shledávám teda jako benefity. Jo. My na klinice vlastně jsme ty senzory pořídili, i jsme jako dali různým atletům, ať si to jako zkusí. Vlastně ten senzor, ten, co používáme, tak má třeba životnost 2 týdny a vlastně za ty 2 týdny ten člověk si může vlastně oskoušet, ač je jako zdravý, že tam nemá nějakou inzulinovou rezistenci nebo tak, tak si prostě vyzkouší, jak na jednotlivý potraviny reaguje a může z toho docela dobře těžit v tom tréninku. Jo, takže tam je hrozně důležitý ta glykemická stabilita jako taková, pokud si jako četl tu knížku, tak víš prostě, že když furt takhle jako honíme tu glykemickou křivku takhle úplně zjednodušeně nahoru dolů, tak dlouhodobě měřítku si zaděláváme na problém jako na diabetes, právě nějakou inzulinovou rezistenci, špatná syntéza glykogenu a tak podobně. I špatný, je to jako obecně na ten metabolický syndrom takzvaný, si tam jako zaděláváš. Takže ten trend té glykemické stability tady samozřejmě je a já vidím jako jenom benefity v tom, když to jako člověk nastřelí, má před sebou ten graf, zkouší si různý jako potraviny v tom jednom týdnu, 2 týdnech a pak to může přenést dál do toho svého života a řekne si OK, tyjo, tak tohle není úplně dobrý. Tady musím přidat třeba nějaký zdroj trošku proteinu, tady zase tuku, abych v tom na začátku tréninku nebyl úplně jako prostě v hypoglykémii a musel jsem startovat. Protože někdy máme fakt zkušenost, že člověk jde jako si zaběhat ráno, v 8:30 si nasnídá, v 10 už vybíhá, to je samozřejmě špatně, jo, protože máme naměřený, že ideální nějaký nejmenší riziko té hypoglykémie do toho tréninku tak je, aby ten člověk se nasnídal 3 hodiny před tou aktivitou. Jo, vlastně jako když jdete třeba maraton, tak třeba máte zvyklý, že snídáte brzy ráno, třeba v 6, pak start je jako v 9, tak to by mělo být nějak tak jako optimální. Takže časování jídel, složení těch jídel, aby jsme tam nebyli furt dole, furt nahoře. Já si myslím, že to je jako jedině dobře, když ten člověk si to zkusí, ten čip na sobě chvilku má, pozoruje si tu křivku a prostě dělá si vlastně jako kontroluje sám sebe a má třeba, je to zase další prostě marker toho jako zdraví, který myslím, že každý jako sportovec by se o to měl zajímat vlastně z této perspektivy. My bohužel nás jako dneska zrovna tlačí docela čas, ale já bych tohle téma chtěl určitě probrat jako víc do detailu, tak budu rád, když třeba někdy se stavíš na, u nás v 2,5 běžce máme, vlastně děláme jako online koly, takže jenom jasně, jako na online jasně. Kolu, kdybychom to probrali víc jako do detailu, protože možná i mě napadá, že jestli bys ty nebyl proti, takže bychom mohli zkusit jako, že bych tě konfrontoval přímo jako s tou nutriční specialistkou, která je vlastně jako proti tomu, protože by mě hrozně zajímaly jako ty argumenty těch obou stran. Přijme to jako zajímavé. A ty jsi se s tím nesetkal, že by někdo byl jako vyloženě ne, proti? Ne, vyloženě ne, tak my jsme asi v té bublině fakt jako atletů, který o to měli zájem, jako projevili, my jsme to i nastřeli jak na vytrvalce, kde to vidím jako největší benefit toho, že vlastně tam kryjete vlastně potenciálně nějaký riziko té hypoglykemie přímo v tom tréninku, když ten trénink už má jako nějaký trošku časový interval, tak tam k té hypoglykemii může docházet, což má prostě přímý důsledek nějaký jako špatný regenerace, špatného výkonu, takže tam je dobrý to takhle kontrolovat i číselně. No a u těch sprinterů jsme to jako nastřelovali, taky nás to jako překvapily docela ty data, jo, že taky ten jídelníček u těch sprinterů úplně specifický. Když se jako trošku začítujou, tak jsme jim to ukázali prostě graficky, že tohle asi není úplně ideální, když ta křivka takhle vypadá v nějakém dlouhodobém měřítku tebe jako vrcholový atleta, tohle by si jako fakt měl odpustit. A oni, když to vidí jako číselně ty lidi, tak pak o to spíš jako
pak převedou do té praxe. A jako má to třeba, doporučil bys to třeba klidně i těm kondičákům, kteří fakt chodí běhat 3x, 4x týdně, tak jako na pohodu nějak úplně se jako do toho netlačí. Já si myslím, že určitě, jako, že prostě ta glykemická stabilita, to je, to není vyložení k toho výkonu, ale je to obecně k nějakému jako well-beingu, tak je dobrý mít o to nějaký přehled, trošku se toho držet a tu glykemickou stabilitu, jestli jako, myslím, že většina těch našich posluchačů tak četla asi Pravdu o cukru nebo má povědomí o té knížce, tak doporučuji si ji třeba prolistovat, trošku si ji přečíst, tam je to fakt krásně, jednoduše jako znázornění, o čem celá tahle ta problematika je. Jak se vzájemně ovlivňuje psychika a strava? Ovlivňuje strava to, co vlastně jíme, ovlivňuje naši psychiku a zároveň vlastně to, jak se cítíme, ovlivňuje to, co potom jíme? Určitě. Jako tam ta zase, když se bavíme jako v nějakých důkazech, tak tam je přímá souvislost jako jednoznačně dokázaná. Jestli se bavíme o nějakých, prostě jsme tady jako v Praze dospělý život, trošku uspěchaný, lidi nemají čas jako se najíst, nemají čas se najíst jako s někým, v tom vidím taky obrovský jako mezery, jo, že třeba rodině lidi se odvykli jako jíst pospolu a vlastně je to jako hrozně špatně, jo, taky lidi jsou furt nějakým jako stresu neustálem, v tom jako špatným trošku chronickým stresu, nemají čas na jídlo, trošku si ho jako odpírají, pak tam jako dohodí právě tyhle vysoce průmyslově zpracované potraviny, nějaký prostě zase fast foody, který jako naopak ten pocit štěstí nám jako navodí, ale pak o to jako o to rychle, že se to jako spadne dolů a takhle nějak jako se v tom zacyklujem, nějakým špatným režimu, takže nejlepší je prostě někdy zpomalit, udělat si čas na jídlo, připravit si vlastně to svý jídlo z nějakých rozumných zdrojů, jako obecně z nějakých čerstvých, ideálně biozdrojů, tak jako mít čas si připravit to jídlo, nestolovat sám, prostě udělat si čas na rodinu a prostě snažit se třeba stolovat taky pospolu. A myslím, že tohle všechno hraje jako zásadní jako faktor té psychiky. Takže vy třeba i spolupracujete, nebo když máte vlastně, dostanete řekněme nějakého klienta, který ho nějakým způsobem jako zkoumáte a třeba se stává, že dojdete k tomu, že má problémy, které jsou způsobené, třeba nějaký zažívací problémy, které jsou způsobené třeba i stresem a pak mu doporučíte třeba nějakého psychologa nebo něco takového? Tak já myslím, že my to v Body Solution máme jako hezky podchycený komplexně, vlastně máme tam centrum ortopedie, fyzioterapie, máme tam i nově sportovní psycholožku, máme tam zátěžové vyšetření, máme tam i jako výživu, takže my jako tomu sportovci, pokud má zájem, tak jsme schopni poskytnout takhle ve dvou patrech, myslím, že docela komplexní péči do toho jeho tréninku a vlastně obecně do nějakého toho životního stylu, co se jako zdraví týče. Takže jako doporučujeme a máme nově i v našem jako týmu vlastně sportovní psycholožku, takže to je úplně vlastně jako super. Pojďme trochu k přípravě jakoby na nějaký konkrétní závod. My už jsme se bavili o tom carb loadingu a o tom, jak by člověk měl zařadit jako sacharidy před závodem. A co ještě by měl člověk vlastně, nebo jak dlouho před závodem, řekněme asi před maratonem, budeme se držet toho maratonu, tak řekněme před tím maratonem, jak dlouho před ním by měl člověk vlastně začít měnit ty své stravovací návyky a více přizpůsobovat tomu závodu a co vlastně konkrétně by měl měnit? Tak obecně, už jsme se bavili, zase to bude jako točit se okolo těch sacharidů, tak týden před tím závodem obecně doporučuji, aby se na to začal jako soustředit, klidně si to zapsal někam do kalorických tabulek, to už teda dlouhodobější měřítku, aby jako věděl, co vlastně jí, jestli tam ten poměr je optimální, ten týden do závodu fakt, aby se na to soustředil, aby tam nepřicházely věci, nějaký jako prostě cheat meal nebo nějaký alkohol, to už jako je úplně mimo. A pak stěžení jsou ty 2-3 dny před závodem, aby tam nastal ten jako carb loading. Ale obecně nějakým dlouhodobým měřítku, že by se na to měl totálně jako upínat, pokud to má předtím nastavený jako dobře, tak to není taky jako na místě. Jak může vlastně stravou člověk zabránit tomu, aby u něj nastala taková ta jako pomyslná maratonská zeď, aby měl nějakou krizi během toho závodu, tak je potřeba vlastně před tím závodem tu stravu jako dodržovat, když bude dodržovat vlastně ty pravidla, které tam jsou, tak mu to pomůže do toho závodu, že třeba se vyhne té krizi v tom závodu? No samozřejmě, jo, je to o nějaký taky nutriční strategii přímo do toho závodu, aby tam měl třeba lidi na té občerstvovačce čistě konkrétně, aby
si sejná někomu, kdo mu podá bidon, kdo mu trošku tomu přilepí nějaký gel, aby to měl takhle připravený. Na každý třeba, když se bavíme o maratonu, tak aspoň jako každý pátý kilák, aby tam nějaký prostě bidon a gel jako přišel, aby tam byla hydratace, nějaký další zdroj energie. A je to o té strategii naplánovat si to, abych pak jako nebyl překvapený, že oni tam zrovna pořadatelé nedali občerstvovačku a teď najednou jsem jako 10 km bez jakýhokoliv občerstvení a ono to jako z nějakého důvodu pak ta jako zeď přijde. Tak je to o té jako kontinuitě, plánování a vlastně dodržení toho režimu, co si jako člověk předtím stanoví, že chce jít. A ty gely jsou za tebe jako v pohodě, protože to Taky to jako vypadá trochu, že to je vlastně jako hodně koncentrovaná. To mě zajímá, z mého pohledu, to ne, že bych to někde jako slyšel, ale že vlastně to je jako, jako koncentrovaná taková jako nálož jako nějaký energie a když si takhle člověk vezme těch gelů prostě během toho závodu, jako já nevím, 10 nebo 8, tak jestli vlastně pro to tělo to nemůže být jaký trochu zátěž. Tak když je takhle ten koncentrovanější gel, ono je to tam jako přímo napsaný, když většinou toho výrobce, tak je vlastně nutný ho zapít, aby tam vůbec ty jako hydrataci nebo jako došlo, aby to nebylo kontraproduktivní, tak tyhle ty koncentrovanější trošku, ty textury, tak bych ladil před tou občerstvovačkou, vlastně vidím stoleček, dám si gel, pak to tam zapiju, mělo by to zafungovat dobře, ale obecně jako v tomhle to mi přijdou třeba super ty hydrogely, jo, ta formule toho hydrogelu, to je stavěná tak, že vlastně ta kapsla jako chrání vlastně ten obsah toho gelu, navíc tou koncentrací je, že se nemusí ani zapíjet, takže pro toho běžce mi to přijde optimální. A ty už jsi zmiňoval, že by vlastně člověk neměl běhat na vodě, ale na těch jondácích. Takže vlastně i v tom závodu by měl asi víc pít ty jondáky spíš než tu vodu. Určitě, tam bych to doporučil skoro jako výhradně. Jo, ono je to pak trošku tlamolep, že už se nám z toho dělá špatně, když na to pomyslíme, ale zase z efektivity nějakého energetického krytí, tak určitě bych šel čistě jako cestou jondáku. Ještě se chci zastavit u regenerace. Jak je obecně jako z toho pohledu důležitá pro to běžce a jak vlastně by mohla strava pomoct, jestli může vlastně člověk udělat něco pro to, aby stravou pomohl nějaký rychlejší regeneraci? Může to udělat dost. Označujeme jako takovýto anabolické okénko, které přichází 30 minut po ukončení nějaké aktivity, to je tak jako zobecněný. Ale měl by tam přijít určitě nějaký prostě zase sacharidový zdroj, obec nejlíp jako v kombinaci s nějakým proteinem, nějaký sachar jako regenerační mix, tak je v poměrově asi 4:1 optimálně sacharid ku proteinu, to by mělo přijít 30 minut do 30 minut po té aktivitě, nějaký jako regenerační drink, zase je to prostě plný ten sortiment od sportovních výrobců a pak dlouhodobě měřítku prostě jako dojíst ještě to, co jsme nestihli. Jo, takže z pohledu jako nutrice, tak mít tam připravený určitě po každém doběhu nějaký regenerační nápoj. 4:1 sacharid bílkovina, 3:1, 4:1, to už je jako, to není takový zásadní rozdíl. Obecně prostě je dominance sacharidů a bílkoviny. Vím, že už se s tím jako opakuje, ale fakt ten sacharid apeluju na to, to je vlastně ten největší benefit, co my můžeme těžit z toho sportovního jelničku, tak jako příjem těch sacharidů. Jasně. No a jako v dlouhodobějším měřítku, jako tohle je vlastně jako bezprostředně po tom závodu a pak třeba jako týden, dva, kdy po tom maratonu ještě člověk má trochu jako krizi, ty nohy jsou unavený, tak jako může se pak člověk rovnou vrátit, jako, protože spousta lidí jako se připravuje 3 měsíce na závod a po tom závodě se samozřejmě odmění nějakou jako nějakým mekáčem nebo něčím. A tak jestli to třeba můžeš i škodit a jako prodlužovat tu regeneraci, takže by měl člověk vlastně ještě jako dojet třeba pár dnů, týdnů po tom závodě. To vyloženě takhle ne, je to spíš o těch zdrojích, samozřejmě zase vracíme se k tomu, to je prapůvodní ta myšlenka toho, jo, že i během té regenerace, tak by tam měly přicházet takovýhle ty jako cheat meals, ale je dobrý prostě sledovat to tělo, jak jako na to reaguje, dobrý to samozřejmě, když se bavíme konkrétně o tom maratonu, tak z pohledu nutrice uděláme nejlíp jako samozřejmě nějaký ten regenerační nápoj, pak nějaký přirozený zdroje, maso, zase těstovina, rýže, takovýhle prostě obecně, co si většinou připravím sám, vím, z čeho to jídlo je, tak to tam jako mít v dostatečném množství, trošku jako klidně jako nadbytku po tom maratonu. A pak z dlouhodobého měřítka, jako ta
taky ta výživa není jako všeho spásná. Jo. Sledovat prostě nějaký fyziologický údaje na těch wearable technologií, jaké jsou náramky, a prostě sledovat si, jestli to tělo jako je už ready nebo není. Jo, jestli mě něco bojí, tak to nepřetahovat. Já zase mluvím jako z perspektivy třeba naší kliniky, prostě když se nám tam pak objevují lidi, kteří vlastně naopak už chtěli jako jít běhat, to tělo ještě unavený, a pak samozřejmě to smrdí nějakým zraněním, jo, takže radši vyčkat, dobře jíst, dobře spát, spánek obrovský jako klíčová vlastně složka té regenerace, dobře spát, nechat to tělo jako odpočinout a pak se pomalu do toho vrátit. Jo, ale že by tam byl nějaký specifikum, jo, že po maratonu prostě další dva týdny vyloženě nějak striktně něco jíst, to taky není vlastně. Hmm. My už jsme řešili, že ty si kromě jako nutričního vlastně poradenství si studoval i sportovní diagnostiku a děláš mimo jiné u vás na klinice zátěžový testování. Mm-hmm. Co to vlastně jako znamená, co všechno tam dokážete jako změřit a jak to může tomu běžci být prospěšný? Tak my děláme standardní vyšetření spiroergometrie, spirometrie, laktátové testy, děláme tam bioimpedanci, klasicky jako nine body, analýza tělesního složení. Takže to je takový obecný zátěžák, pokud někdy ho pro představu jako obsahoval s tou maskou. Tak my tam jsme jako schopní naměřit konkrétně zóny vlastně tréninkové, laktátové prahy, aerobní, anaerobní, a dát nějaký doporučení nebo předat ty informace minimálně trenérovi, ale zároveň předat i nějaká tréninková doporučení. A vlastně i těmi čísly prostě tomu klientovi říct, jak na tom, kde teď aktuálně si stojí. A když k nám bude chodit pravidelně, tak můžeme hezky sledovat ten jeho progres a jestli ten jeho trénink je jako efektivní. Obecně za to tak stanovujeme tréninkové zóny, dáváme ty doporučení, sledujeme vývoj té laktátové křivky za nějakou prostě časovou periodu. A pokud se něco nedaří, když prostě ten tréninkový progres tam není, přestože ten klient to očekává, tak se snažíme prostě třeba konfrontovat ty trenéry a snažíme se je přimět k nějaký změně. Hmm. A předpokládám, že máte jak profesionální sportovce, tak i hobíky, že k vám chodí i hobíci. Tak mě zajímá, jakým to je vlastně poměru a jestli to má smysl třeba pro hobíka takovýhleho jako běžného hobíka, který jako třeba neběhá úplně na výkon, tak jestli má pro něj smysl si nechat takovýhle věci vlastně změřit, jestli mu to může nějak pomoct. Je to zase na každém jako z nás, když jsme se bavili o tom měření glykemie i vlastně dalších jednotlivých technologií, a to soudím třeba z vlastní perspektivy, že já když jsem tuhle prostě příležitost měl jako sportovec, který se tomu prostě denně věnuje, tak mě tyhle ty věci jako zajímaly. Jo, nechci, aby to vlastně mělo nějaký smysl ten trénink, a myslím, že takhle číselně vyjádřený, jak na tom jsem, jak se na tom stojím, i sledování toho progresu vlastně nějak číselně, že to je pro toho sportovce jedině dobře, a myslím, že každý by si to měl jako zkusit, pokud ho to zaujme, tak to zkusit jako opakovaně a vlastně sledovat si ten svůj progres. My tam jako laboratorně stanovíme třeba jako hodnotu VO2 max, což je v tom světě jako fyziologie považováno za nejlepší nějaký jako prediktor nějaký jako dlouhověkosti, nějaký aerobní kapacit, jako stále jako aerobní zdatnosti, ale nejen to, my tam sledujeme jako ventilační nějaký jako rychlosti, objemy, i prostě tu kardiorespirační zdatnost, takže můžeme to číselně vyjádřit, dát prostě nějaký stanovisko, jak si daný atlet jako stojí třeba v porovnání s tou běžnou populací a kam ten jeho trénink by se tak asi měl směřovat jako z našeho pohledu. Taky tam jako zkontrolujeme hlavně třeba jako EKG, že jo? Takže my tam jsme schopni jako i vypozorovat nějaký jako arytmie případně a posíláme ty lidi, kteří jako i když jsme teď viděli třeba ty kolapsové stavy na pražském půlmaratonu, tak jsme na to reagovali, že nám to přišlo vlastně trošku až scestný, že kdokoliv teď si jako obuje boty a hned se přihlásí na půlmaraton do 25 stupňů, tak jako to trošku jako zavání průserem. Takže jsme mysleli, nebo za nás by bylo dobrý, jako to dělá zahraničí určitě, nechci jako mluvit minimálně za mě, jo, tak myslím, že by bylo na snadě taky jako nějakou takovýhle vyšetření absolvovat, jestli vůbec ten člověk je k tomu jako způsobili. Jo, takže to my jsme tam schopni jak vypozorovat, naměřit si to EKG a jestli na těch úrovních vlastně ta křivka je v pohodě fyziologická. Takže mimo těch tréninkových parametrů můžeme nějaký jako takhle o té zdatnosti a jestli vlastně ten člověk vůbec by měl jako běhat. A ještě řekni teda, kde sídlíte pro lidi, kteří by třeba měli zájem? V Libni. V Pražské Libni. Na zastávce Libeňský zámek. OK. Ještě mi řekni. Jenom no, promiň.
Ne, jako kdokoliv by se jako chtěl stavit, tak říkám, máme tam prostě, máme tam třeba podiatrinově, jo, což taky spousta běžců trpí docela na plochonoží, pak bolesti beder, zad, cyklící se takhle bolesti nahoru, tak modulujeme tam třeba vložky jako do bod, takže takový, snažíme se fakt, aby ta péče byla komplexní, aby když už ten sportovec k nám přijde, tak jako pokud má zájem, aby tam jako našel, aby se nějak jako mohl v tom tréninku posunout nebo se trošku spravit. Hmm, ty chodíš pravidelně? Na fyzio? Hmm. Jo. Já mám mamku fyzioterapeutku, takže. Jako na testy myslím obecně, jako k vám, jestli chodíš, nebo jestli absolvuješ tyhle testy taky jako na nějaký pravidelný bázi. Já jsem se natestoval dost, jako když jsem jezdil na kole, takže to mám jako za sebou, ale teď samozřejmě si ty věci zkouším na sobě. Teď jsem si sundoval ten senzorměření glykemie, zase další, co máme jako nový. Mám vlastně všechny náramky nebo prsteny, když jako někomu něco doporučujem, tak nejdřív si to hodím na mě. Nejsem jenom vlastně jako pracovník, zaměstnanec, ale jsem trošku i pokusný králík sám sobě. Tak já fakt jako sportuju denně, takže a mě to osobně jako zajímá, takže tohle si zkouším. Máme teď třeba měřiče jako core, vnitřní teploty těla, měření toho jádra vlastně. A to mi přijde taky jako hrozně zajímavý a pak nějaká ta tréninková metodika, snažíme se zase jako trošku přesvědčit ty trenéry, aby tam nějaký ty heat tréninky prostě zařazovali, protože třeba ve světě silniční cyklistiky, jak jsem to říkal na začátku, tak tohle už funguje jako dlouhou dobu a v té atletice ještě to není moc tak jako propsaný. Hmm. Jako ku mému překvapení, jak jsem teď trošku přesíl z cyklistiky do atletiky, tak je to trošku nepopsaný list, jo, ten atletický svět oproti té cyklistice, třeba té World Tourový, takže je určitě kam se posouvat z mýho pohledu. A u toho koho bych se ještě zastavil, protože to teď taky v té běžecké komunitě docela jako vylítlo, tak jako máte změřený, že to opravdu jako měří přesně a že to opravdu jako má smysl to jako používat a nějakým způsobem se tím řídit? Tak z těch studií je tam nějaká odchylka, ale je to třeba desetina, dvě desetiny jako stupně. A furt to jako kalibrujou, jsou nový verze toho měřiče, je to jako softwaru. A myslím, že teď tam ta schoda je poměrně jako vysoká. Každopádně máme to naměřené jako na sobě, už máme nějakou. Nemáme to tak dlouho, jo. Máme teď dva senzory, testují si na mě, půjčujeme to i atletům. Takže teď si teprve jako sbíráme data, teprve si to jako validujeme, jestli to jako nám dává smysl. Ale z mýho pohledu, já už to užívám nějaký měsíc, dva měsíce, tak mi to dává data a ty mi jako docela souhlasí s nějakým jako subjektivním pocitem. Teď vlastně nedávno jsme tam měli pěknou schodu jako s laktátovým tréninkem, že jsme si dávali do poměru vlastně laktátovou křivku i tu tělesnou teplotu a krásně to šlo jako ruku v ruce. Takže je to další metrika, která je pro ty trenéry přenesitelná do tréninku. No a jako v čem ti to vlastně jakoby pomáhá? Zjistíš, že máš jako v nějaký fázi jako tréninku máš jako vyšší teplotu? Přesně. Ale ten vlastně začátek toho, že si člověk jde nějaký heat jako protokol, stanoví si tu svoji optimální stres heatovou zónu a většinou doplňuje ty svý tréninky o ten heat training, což je prostě trénink, kdy se člověk jako navleče, jde na páse, neúplně rychlý tempo, ale subjektivně je to pro něj fakt těžký, protože se jako cíleně se přehřívá kontrolovaně, zase ta teplota nemůže být moc vysoká a právě tu teplotu optimální si kontrolujeme díky tomu měřiči jako core. Takže on stanoví nějakou přesnou zónu pro ten heat training a během toho samotného heat trainingu tak ho můžeme pak kontrolovat. Ten heat training vypadá tak, že v cyklistice na trenažéru prostě kluci si přijdou z nějakého svého standardního tréninku a ještě si doklepou prostě třeba 40-50 minut navlečený na vysokých tepech, relativně nízkých vatech, ale ono fakt ten objem té krevní plazmy, což je vlastně cíl číslo jedna nebo nějaký z pohledu fyziologie, tak se s časem jako zvyšuje. V té zimní přípravě jsou třeba konkrétně týdenní bloky, kdy se jezdí fakt vyloženě ten heatový trénink, kdy se fakt cíleně to jako zaměřují ty týmy, ale přes ten rok třeba ty heatový tréninky se jenom doplňují o ty standardní tréninky. To je docela jako zajímavá věc. Nepříjemná pro ty atlety, ale určitě jako efektivní. Já musím říct, že já jsem teda jako hračička sleduju data různý, ale měl jsem tady už pár jako většinou teda starších jako lidí, kteří vlastně jako za jejich mladých let nic takového jako nebylo, takže běhali dost jako na pocit, nebo sportovali dost na pocit. Nemáš pocit, že se občas jako z toho sportu trochu vytrácí jako taky to kouzlo?
že člověk hrozně řeší ty data a to, aby prostě tempo a tady teplota, tady vaty a tady prostě tohle, že těch dat je fakt strašně velký množství? Tak je to trošku moje práce, takže já osobně to řešit můžu, musím, ale jako jo, já jsem teď kovaný spíš jako tím nějakým vhledem do toho profesionálního sportu, kde mi to dává tak jako obrovský smysl, jo? Že tohle prostě je to práce jako každá jiná, musí se dělat dobře a to, že se kontrolují různý metriky, mi přijde, že jako ta správnost a ta cesta tam prostě je. Otázka je prostě do toho amatérského sportu, jestli někdo to nechce řešit. Jasný, jako já to nikomu nenutím, je to myslím prostě každému, jak to má rád, ať si ten sport dělá, jak chce, pak samozřejmě pokud vystanou nějaký třeba zdravotní komplikace, tak je na snadě jako nějaký třeba tyhle ty čísla brát v potaz a nehledat tam nějakou souvislost, protože vlastně cílem každého podobně z nás je, aby ten sport nás mohl bavit co nejdýl, aby to dávalo nějaký smysl, aby jako jsme nebyli často zraněný. A u toho běhu já poznávám, že je to jako to tělo o to náchylnější. Takže i tohleto sledování vlastně těch zdravotních metrik mi přijde, nebo ne tréninkových, ale tréninkový, jako podle mě to je synonym jako i zdravotní, tak přímo jako s tím souvisí, abychom ten sport mohli dělat nějak trošku jako smysluplně dlouhodobě. Takže a to mi dává jako vlastně smysl. Ale trošku jsem na to odpověděl asi zbytečně komplikovaně. Ale v tom profi sportu mi to určitě smysl dává, v tom amatérském asi, ať si to jako dělá každý, co chce. Ty možnosti tady jsou, ale nikoho vlastně do toho nenutím. Hmm. Jak dodržuješ zdravý stravování ty? Dodržuješ? Nebo máš tak nějaký guilty pleasure? Jo, já mám určitě guilty pleasure. Dodržuju, snažím se samozřejmě, jako říká se Kovářová kobyla chodí bosa, ale já se snažím vlastně jít i v tom, co jako dělám, tak nějak trošku jako příkladem, že vlastně tu tréninkovou metodiku, co tak jako předáváme, tak se snažím sám na sobě dodržovat. Myslím, že i číselně je vidět, že to dává relativně smysl. Já jsem běžel vlastně maraton bez nějaký jako cíjený přípravy i loni, ale to jsem se tam posunul snad jako o asi 22 minut, takže a to nejsou to jako žádný radikální změny. A i v tom jídelníčku se snažím prostě, aby to mělo nějakou hlavu a potu, protože když už má člověk jako něco načteno, tak jako v tom vidí fakt ty souvislosti. A vlastně, jak říkám, já chci být zdravý, hrozně mě štve, nedokážu být bez sportu, já jsem jako na tom závislý. A vlastně to je moje primární motivace, abych byl zdravý, abych prostě mohl běhat co nejdýl. Takže se snažím tomu podřídit všechno i s ohledem jako na ten jídelníček. A my guilty pleasures, jako těch je hodně, no. Já si dám, rád si zajdu na pivo s kamarádama, nevím, mám rád jako gelato, pizzu mám rád. Což podle mě není žádné jako něco, za co bychom se měli stydět. Tak poslední otázka, jako bys dal nejdůležitější radu běžci? Z čehokoliv z tvýho oboru, ať už prostě stravy, cokoliv, co tě napadne, jako nejdůležitější rada, co se třeba nejvíc jako podceňuje a co by prostě měli ty běžci, jako, na co by měli myslet? Tak léto, teplo, určitě pijte. Zkoušte z toho, jako trénujte tu hydrataci, je to určitě segment, kde vám to může pokazit závod, přípravu, může tam jako zvyšovat se o to, jako to riziko zranění o to víc, takže určitě bych tady z toho vypíchnul tu hydrataci, ale obecně fakt vzít rozum do hrsti, dělat ten sport srdcem, ale taky jako trošku rozumem, aby vlastně jste nedoběhali brzo a aby pak se jako nehromadil nějaký ty zdravotní komplikace. To vlastně nikdo jako z nás nechceme. Takže jako sportovat, ale zároveň i kompenzovat a jako vlastně i trošku jako se o to zajímat, o ten samotný pohyb. Přece jenom každý z nás tomu věnuje fakt relativně velký penzum času, tak zjišťovat si věci okolo, to za mě má určitě smysl. Tak jo, tak já ti moc děkuji, že jsi dorazil. Děkuji. Karel Tyr, Peko. Ahoj. Čau.